Na novoročním online workshopu Rok draka a kouzlo záměru se dozvíte jednak kompletní informace o roku draka, a jak využít jeho energie, kde nám může pomoct, kde nám ale může taky uškodit, na co si dát pozor. Tyto informace vám řekne moje kolegyně, kamarádka Zuzka Zejdlerová, která se čínskou typologií zabývá už 12 let. My jsme to spolu studovali. Se mnou se pak naladíte na své přirozené já, na svoji esenci, na tu hlubokou vnitřní část, ze které pak záměrujeme, aby ty záměry byly naše, aby když se pak splní, aby jsme cítili to vnitřní naplnění a nejenom odškrtnutou položku na nějakém našem seznamu. Řeknu vám pár kouzel, které mě fungují, když si stanovu záměry. Řeknu vám to nejdůležitější kouzlo manifestace, které určitě všichni znáte, ale možná si neuvědomujete, že je to tak jednoduchý. Uděláme si pár cvičení na to, aby jsme odkryli, co by nás mohlo blokovat k tomu, aby jsme naplnili ty naše sny a záměry. Pak to všechno očistíme v hluboké meditaci. A na závěr si nastavíte první kroky ke svým záměru opět se Zuzkou, protože Zuzka je Ikigai koučka, aby jsme vám opravdu pomohli nastoupit na tu cestu, abyste opravdu vykročili. A navíc ještě dostanete jako bonus od Zuzky skvělé PDF-ko s jednotlivými znameními čínského zvěrokruhu a jak budou ovlivňovány tím rokem draka a jak si to i vypočítat, protože vy máte v astrotypu 4 zvířata, nejenom je to o tom, že jste se narodili v roce čínského znamení. Takže tohle všechno s náma můžete zažít. Workshop začíná v neděli 10 hodin. Mějte se krásně.